Ahoj, já jsem Bratova a já vás vítám. Tohle je já. Dneska to bude video ze Skywars, top 5 hráčů Skywars. A jo. Máte ty tipy? Čaj. Nám došel čaj, co budeme dělat? Jdeme kolony do další země. Je tady ještě, tak se ho dám. A počkat, teď mi došel. Co budu dělat? To nemá jinou možnost. Tuhle zemi jdeme obsadit, protože ne, u nás došel čaj. Čaj. Z tebe padne čaj, že jo? Jo, ne, ty jsi u sebe neměl čaj, jak to, že jsi u sebe neměl čaj, hochu. Mám čaj. To je velmi silná zbraň. Dlouho jsem kopal v dole, těžil jsem železo a zlato, až jsem uvíc v jedné trhleně. Našla TV Skywars. Vůbec jsme neprokopali tamhle tu díru. Takže si jdeme vyzkoušet Skywars. Jej! Kopat je nejsilnější věc na světě! Jak to? Mě to ničí brnění, mě to se sadělo brnění. Lehpe se učil s dynamitem, takže to je síla dynamitu. Horníku, proč to stavíš jako mineshaft? Ten vzduch je strašně těžký v téhle době. Já mám ti ty nejlepší věci na světě. Mamut, rychle, pas na mamuta, to je máme čas, musíme jít na mamuta. Hujá! Mamut asi nebude k večeři. Předtím to byly těmi pazourky, byly strašně špatný, nekvalitní, ale tady ty už budou pořádný. A udělali jsme nový objev v prutu, takže nám to půjde ještě líp. Tak, a máme kamenný klín. Tak, a začíná lov na mamuta, mamut. Takže by to nebylo těma pazourkama. Aha. To je krásný den. Co ty boty dělají? Elektronický boty. Ježiš, to jsem ospalej. Tak se pojám do čestky, jaký jsou tu věci. Co to je? To je kafe. No nic, lidi, pokud se vám toho video líbilo, můžete dát like, odběr, sdílet a ahoj.